Ahoj, já jsem Rakeša Free a tohle je první video, nebo druhý video. Dneska to bude vlastně jak jezdím na kole, nebude to moc zajímavý, ale prostě mě nic nenapadalo a navíc jsem takový hezký v přírodě. Ano, jsem v lesíku, nebo je to lesopark. A aby jsem vám ukázala vlastně význam tohoto videa, bude, že se prostě jezdím na kole a objedu pár ne bloků, ale prostě pomalu by se dalo říct. A prostě pojedu a někdy se zastavím. Nechci říct, že já jsem vám to včera asi moc nevysvětlila. Já mám dva kanály, Rakeša Free a Rakeša.cz. Na Rakeša.cz budu natáčet normální vlogy, videa jako normální youtuber. Pardon, ještě chci říct, že já se koukám, prostě tady chodí lidi a nechci moc vypadat jako zadabila, takže se víc takhle budu ohlížet. No nic, a na Rakeša Free budu třeba vařit, tak jste viděli, jestli mám první video, bude to divoký banán. Já vím, neměla jsem med, citrona, nevím, metku, ale prostě jsem to neměla. Já to nebudu moc roztahovat. Jo, a ještě ten význam Rakeša Free bude prostě, že budu jezdit na kole, na bruslích, na pennyboardu, prostě na všechno, co má by se dalo říct kolečka. Ale třeba až budu nakupovat třeba do penny, jako ještě do nějakého, tak taky vám to natočím. No nic, bude se mi asi chvíli koukat na hruď, protože ono je to fakt těžký, nově líst na to kolo. Takže to bude i písat a možná mě ani neuslyšíte. Já to nechci moc přitahovat. Chvíli mě ani neuvidíte, jako třeba teď mě asi moc nevidíte. No to fakt není lehký. Já když tak by vás někdo zajímalo, jak vypadá moje kolo, tak třeba můžu natočit ještě nějaký vlog, na si přehodím tady ty ruky. Možná mi ten mobil spadne, ale za to se omlouvám, protože jako ono tady čekám chodit drnce. Pardon. No nic, já se s vámi prostě neloučím a budu vám tady ukazovat takovou naši přírodu. Budu tam vidět lidi, ale za to se omlouvám. Ano, jsou tam babičky, takže teď si jich nevšimejte. Tak tohle je konec mýho videa. Já se s vámi loučím a ahoj! Ne, kecám. Ahoj!